Hotel Pyramida 1 a 2, to jsou dva komfortní hotely v těsné blízkosti klidného lázeňského města Františkovy Lázně v západních Čechách v bezprostřední blízkosti hranic s Německou republikou. Františkovy Lázně byly založeny v roce 1793 na podnět chebského občana a městského lékaře Bernarda Adlera dekretem rakouského císaře Františka I. Město bylo budováno plánovitě, výsledkem je jedinečný architektonický a urbanistický celek, který doplňují parky a lesoparky na rozloze 200 hektarů. Františkovy Lázně jsou městskou památkovou rezervací a současně oázou klidu, která láká k odpočinku a rekreaci. Jak ale vyplývá již z názvu města, Františkovy Lázně jsou především městem lázeňským. Léčí se zde za vydatné pomoci 9 hlavních léčivých pramenů nemoci srdce a krevního oběhu, onemocnění pohybového ústrojí a gynekologická onemocnění včetně neplodnosti. Léčba přírodními zdroji zahrnuje především slatinné zábaly, plynové uhličité koupele, plynové injekce, uhličité koupele a samozřejmě pitné kůry. Ale i dnes, stejně jako v minulosti, léčí samotné malebné prostředí Františkových Lázní. Překrásně upravené parky, architektura ověšena květinami, všude provází klid a pohoda. Pokud se rozhodnete v tomto jedinečném prostředí ubytovat, ideálním řešením jsou právě hotely Pyramida 1 a 2. V uvozovkách starší z hotelů Pyramida 1 byl slavnostně otevřen v roce 1994. Má 62 pokojů a naleznete zde mimo jiné plně vybavenou rehabilitaci, bazén, saunu, restauraci a vyhlídkovou vinárnu, kde se pořádají taneční večery. Hotel Pyramida 2 nabízí 36 pokojů s balkónem a je rovněž vybaven špičkově zařízeným balneocentrem. Oba hotely nabízí svým hostům léčebné kúry pod dohledem hotelového lékaře s využitím již zmíněných světoznámých františkolázeňských léčivých pramenů. Lázeňská hotelová oddělení jsou vybavena nejmodernějšími lékařskými a rehabilitačními přístroji a na základě vstupní lékařské prohlídky nabízí léčebné procedury sestavované na míru každému hostu podle předpisu lékaře. Velmi oblíbenou léčebnou procedurou je elektroterapie. Léčí hlavně díky účinku elektroanalgézie a elektrostimulačního účinku. Důležitou roli hraje i možnost uvolnění svalových spasmů a zvýšení prokrvení a metabolismu. Další často navštěvovanou procedurou je vodoléčba. Využívá zejména reflexního vlivu aplikace teplejších či chladnějších vodoléčebných stimulů. Díky přesně propracovaným postupům je dosahováno změn prokrvení a zlepšení metabolismu, včetně tišení bolesti. Masáže jsou jednou z nejstarších léčebných metod, kterou lidstvo zná, zejména masáže klasické, reflexní masáže nohou, lymfodrenáže a masáže proti bolesti hlavy. Hosté si mohou dopřát i služeb příjemné hotelové sauny pro 6 osob, která se nachází v prostorách hotelu Pyramida 1. Zvláštní kapitolou jsou koupele a pohybová léčba v bazénu. Ta hraje důležitou roli zejména u onemocnění pohybového aparátu, bolestí zad, ale například i při léčbě ischemické choroby. Hoteloví hosté mají přístup do bazénu zdarma. Ideální rozložení doplňkové léčby stanoví hotelový lékař na základě vstupní lékařské prohlídky na míru každému hostu dle jeho individuálních potřeb.
Každý ví, že nejlépe léčí dobrá pohoda a dobré jídlo a i zde je hotel Pyramida 1 a 2 na té nejvyšší úrovni. Hotel Pyramida 1 nabízí příjemné posezení v restauraci pro 124 hostů. Součástí restaurace je i salonek pro 14 osob využívaný k soukromým schůzkám nebo oslavám. K restauraci je připojena prosklená terasa. Hoteloví hosté si zde mohou vybrat ze 4 druhů hlavních jídel k obědu i večeři. Skladba menu samozřejmě respektuje veškeré druhy diet. Pokud má host zvláštní požadavek na stravování, může jej sdělit při objednávce, hotelový kuchař menu přizpůsobí přání hosta. Příjemné posezení pro 70 hostů nabízí restaurace hotelu Pyramida 2. Tato restaurace je často využívána i jako společenská místnost. Je proslavena svými nádherně upravenými slavnostními tabulemi. Mezi budovami hotelů se nachází letní terasa. Příjemného odpočinku spojeného s konzumací specialit hotelu zde může využít až 90 hostů. Oblíbené je především bohaté zmrzlinové menu. V prostorách terasy se také pořádají podvečerní koncerty různě žánrově zaměřených hudebních skupin. Vyjedete-li výtahem do 4. poschodí, ocitnete se v proskleném vrcholu Pyramidy 1. Zde se nachází vinárna pro 50 hostů. Vinárna umožňuje překrásný panoramatický výhled do blízké i vzdálené krajiny. V této vinárně se pořádají každou sobotu oblíbené taneční večery. Samozřejmostí je systém rezervací atraktivních míst k sezení a bezbariérový přístup. Od posezení v gastronomických prostorách obou hotelů se nyní vraťme k vlastnímu ubytování. Velmi příjemně a luxusně vybavené pokoje a apartmán nabízí veškeré pohodlí a komfort. Všechny hotelové pokoje jsou vybavené sprchovým koutem, WC, minibarem, telefonem s přímou provolbou, televizí se satelitním příjmem, rádiem, trezorem a fénem. Z vnitřních prostor se ještě jednou vrátíme do přírodního areálu hotelu. Při přechodu z jednoho hotelu do druhého míjíme starobylou kamennou rozhlednu. Ta byla postavena již více než před 100 lety a je vyhledávaným turistickým objektem nejen pro hotelové hosty, ale i pro ostatní turisty. Po zdolání točitého schodiště se otvírá úchvatný výhled nejen na oba architektonicky zajímavé objekty hotelu, ale také například na přírodní oboru se stádem daňků, muflonů a jelenů. Nejen z kamenné rozhledny, ale i z již popsané letní terasy mohou hosté sledovat tato nádherná zvířata v jejich přirozeném prostředí. Součástí obory je i lovecký salónek, který pojme až 45 osob a je především využíván k pořádání seminářů. V hotelech je možné využít doplňkových služeb, kadeřnictví, kosmetika, manikúra, pedikúra, praní a žehlení prádla, půjčování kol a další. Hotely disponují dostatečným počtem parkovacích míst hlídaných kamerovým systémem. Hosté mohou za příplatek využít parkovacích míst v garážích patřících k hotelům. Výlety do blízkého i vzdáleného okolí si mohou hosté objednat přímo na recepcích obou hotelů. Na výlety je možno použít hotelový minibus. Je těžké z mnoha přírodních i kulturních zajímavostí vybrat to nejatraktivnější. Jednoznačně lze doporučit například výlet na hrad Seeberg, který se tyčí na skalnatém ostrohu a byl založen na sklonku 12. století. Vlastnilo jej několik šlechticů. Za Víta Dětřicha byl hrad obsazen a zapálen Švédy. Následně byl opraven a přešel do vlastnictví města Cheb. V hradu je možné shlédnout několik tématických expozic. V bývalém rytířském sálu je obřadní síň. Ze zajímavostí přírodních doporučujeme návštěvu přírodní rezervace Sos.
Patří mezi nejcennější a nejnavštěvovanější přírodní lokality v České republice. Je dokladem pozdní vulkanické činnosti, která se v této oblasti projevovala až do začátku čtvrtohor. Jejím pozůstatkem jsou dodnes minerální prameny a vývěry oxidu uhličitého, takzvané mofety. Výletním vláčkem se turisté mohou projet nejen po Františkových lázních, ale mohou vyjet až do výletního areálu Amerika. Samotný rybník Amerika je největší ze soustavy rybníků poblíž Františkových lázní. Už od roku 1898 mohou návštěvníci tento objekt využívat k letním radovánkám a vodním sportům. Doufáme, že po představení hotelů v našem reklamním filmu se rozhodnete využít služeb, které hotely nabízejí. Rádi vás přivítáme. V případě zájmu nás prosím neváhejte kontaktovat. Těšíme se na vaši návštěvu.